Tak vy byste se rádi dověděli, jak to vlastně je s těmi Iry. Ptáte se, co utváří jejich osud a co je hnací silou jejich života. Dobrá, poslouchejte. Neboť ačkoliv já jsem poznal za celý svůj život jen jednoho jediného Ira, znal jsem ho bez přerušení 144 za sebou jdoucích nocí. Zůstaňte u mě. Možná, že v něm uvidíte celý národ, který vystupuje z deště, jen aby zas zmizel v mlze. Neodcházejte, tady přicházejí. Pozor, tamhle odcházejí. Ten můj Ir se jmenoval Nick. Na podzim v 53. jsem začal v Dublinu psát scénář a každé odpoledne jsem si najal drožku, která mě odvezla 30 mil od řeky Liffey k velikému chmurnému venkovskému sídlu v georgiánském slohu, kam jezdil režisér filmu a producent v jedné osobě na hon. A tam jsme po celé večery dlouhého podzimu zimy a začátku jara probírali 8 stránek scénáře, které jsem denně napsal. Potom jsem půlnoc co půlnoc, když jsem byl hotov vrátit se k Irskému moři a do královského hotelu Hibernia, vzbudil telefonistku v centrále vesnice Kilcock a přiměl ji, aby mě spojila s nejteplejším, třebaže naprosto nevytopeným místem v městě. Je to hostinec Hebera Fina, křičel jsem, když jsem konečně dostal spojení. Je tam Nick? Poslal byste mi ho sem, prosím vás. V duchu jsem ty místní hochy viděl všechny před očima, jednoho vedle druhého, jak nakukují přes přepážku do toho poloslepého zrcadla, tak podobného zamrzlému rybníku, a objevují sami sebe, jakoby utopené hluboko pod tím nádherným ledem. Uprostřed pošťuchování a věčného hele, nikomu to neříkej, vzrušeně pronášeného jevištním šepotem stojí Nick, můj místní šofér, pravý vzor klidu a rozvahy. Slyšel jsem, jak Heber Finn zpěvavě volá do telefonu, slyšel jsem, jak Nick vstává a odpovídá, tak se podívejte, teď už plavu ke dveřím. Už dříve jsem se poučil, že plavání ke dveřím není žádný nervy drásající proces, který by mohl porušit nebo i zničit jemňoučké předivo debaty, jež se předla do veliké a neuvěřitelné krásy v hostinci Hebera Fina. Bylo to spíše postupné vymaňování se, pouhé naklánění trupu tak, aby se těžiště diplomaticky posunovalo k onomu vzdálenému a docela prázdnému konci nálevny, kde všemi opuštěny stály opomíjené dveře. Mezitím bylo ještě třeba prohodit a řádně označit alespoň tucet konverzačních osnov a útků, aby se na zítří s chraptivým výkřikem poznání mohlo navázat na vzorek a aby člunek začal lítat dřív, než někdo mohl nabrat dech anebo se rozmyslet. Když jsem to sledoval na hodinkách, vypočítal jsem, že ta dlouhá část Nikova půlnočního putování, to je po nálevně Finova hostince, trvá půl hodiny. Ta krátká od Finova hostince k domu, kde jsem čekal, jen 5 minut. Tak tomu bylo i onu noc před prvním dnem postním. Zavolal jsem a čekal. Konečně se z nočního lesa vykodrcela Chevroletka model 1931, celá v barvě rašeliny, zrovna jako Nick. Vůz i řidič s funěním, vzdycháním a sípotem klidně, pohodlně, bez spěchu dohrkali na dvůr a já jsem si pod mě hledal cestu ze schodů pod bezměsíčnou, za to však hvězdami posetou oblohou. Nakoukl jsem okýnkem vozu do ničím nerušené temnoty, přístrojová deska vzala už dávno za své. Je to Nick? Sám osobně, zašeptal tajuplně, to je krásný teplej večír, co? Nebylo víc než 15 stupňů, jenže Nick nebyl Římu nikdy blíž, než jemu pobřeží Tipperary, takže s počasím to bylo relativní. Krásný teplý večer.
Nastoupil jsem dopředu a přibouchl jsem skřípající dvířka, až z nich rez padal na všechny strany, ale jinak to opravdu nešlo. Tak co, Niku, jak se máte? Ale... Nechal vůz hrkat a vytřásat se po lesní cestě. Jde to. Zítra to bude ještě lepší. Máme půst. Půst? Zahloubal jsem se. A v čem se postíte, Niku? Už jsem to promyslel. Nik náhle zatáhl ze své cigarety. Z kouře na chvilku vystoupila růžová vrásčitá maska jeho obličeje. Co bych nenechal zrovna tuhle vohavu, co vidíte u mý pusy? Člověka by za to zlatem platil a ještě mu to žere plíce. Když se to tak veme kolem a kolem, je to za rok pěkná ztráta, co říkáte. A tak po celý půst tyhle potvory už u mě neuvidíte. No, jestli potom to se ukáže. Bravo, prohlásil jsem, neboť jsem nekuřák. Bravo, to si taky říkám. Sykl Nik a jedním okem uhýbal kouři. Hodně zdaru, popřál jsem mu. Budu ho potřebovat, zašeptal Nik, když mám opustit takovej hříšnej návyk. Ujížděli jsme pod pevným vedením, uvážlivě jsme se kolébali ze strany na stranu, přejížděli jsme a objížděli díry v rašelině, projeli jsme mlhou a vjeli do Dublinu pohodlnou rychlostí 50 km za hodinu. Popřejte mi ještě chvilku sluchu, abych mohl zdůraznit toto. Nik byl ten nejopatrnější řidič, co jich jezdil po božím světě, počítaje v to kteroukoliv malou, zdravou, pokojnou, máslem a mlékem oplývající zemičku, na kterou si vzpomenete. A nad to vystupuje Nik jako vzor nevinnosti a světec, když ho přirovnám k těm automobilistům, kteří jakmile vklouznou za volant v Los Angeles, Mexiku nebo v Paříži, vrazí klíček do startéru označeného paranoia. A nebo k těm slepcům, kteří sice odmítají plechovou misku a hůl, ale přesto nosí tmavé brýle podle hollywoodské módy, smějí se jako blázni na Via Veneto a sypou obložení brzd jako konfety na maškarním z okýnek svých závodních vozů. Jen si vzpomeňte na zříceniny Říma, jsou to zaručeně trosky nakupené a opuštěné těmi motoristickými vidrami, které se po celé noci s jekotem řítí se tmělými římskými ulicemi pod oknem vašeho pokoje, křesťany, kteří se jako čarti ženou do lvích jam Kolosea. A podívejte se na Nika. Pohleďte, jak se jeho ruce volným stiskem mazlí s volantem, netočí jim o nic rychleji, než se sunou ručičky hodin, a tak měkce a tiše, jako se souhvězdí v zimě sypou noční oblohou. Naslouchejte jeho hlasu, z nějž dýchá mlžný opar a noční klid, když zaklíná cestu, nohou něžně a schovývavě poklepává šeplavý pedál plynu, nikdy ani kilometr pod 50 a nikdy o dva víc. To je Nik. Nik a jeho pevná lodička ovládající sladký mír jezera, na němž podřimuje čas. Pohleďte a porovnejte. A takového člověka připoutejte k sobě stébly letních travin, obdarujte ho stříbrem a na konci každé cesty mu srdečně stisněte ruku. Dobrou noc, Niku, řekl jsem u hotelu. Zítra nashledanou. Pán budej, zašeptal Nik. A zvolna ujížděl pryč. Přeskočme teď. 23 hodin spánku, snídaní, oběd, večeři i malé posilnění na noc. Nechť i ty hodiny přepisování špatného scénáře na ucházející se nám rozplynou v mlze a dešti porašených štích. A máte mě tu znovu o půlnoci následujícího dne. Stojím před venkovským sídlem v georgiánském slohu, dveřmi přede mnou propadá barevný obdélník přátelského světa,
A já sestupuji po schodech a šestým smyslem slepců tápu v mlze po autě, které tam někde rachotí. Slyším, jak v zhoustlém vzduchu lape svým rozšířeným a astmatickým srdcem podechu a jak Nick pokašlává, jako by odvažoval kašel na lékárenských vážkách. Tak tady vás mám, řekl Nick. Posadil jsem se družně na přední sedadlo a s obvyklým bouchnutím jsem zavřel dveře. Nicku, usmál jsem se. A tu se stalo něco neuvěřitelného. Vůz sebou škubl, jako by ho vystřelil z rozžhaveného jícnu kanonu, zařval, vyrazil, zapotácel se a smykl a pak poskakuje po kamenitém terénu, vyřítil se po stezce roztřesenými křovinami a svívými stíny. Když jsem už po čtvrté narazil hlavou do stropu, popadl jsem se za kolena. Niku! Téměř jsem vykřikl. Niku! Vidiny Los Angeles, Mexika a Paříže mi prolétly hlavou. S opravdovým strachem jsem zíral na tachometr. 80, 90, 100 kilometrů. Za námi se zvedaly fontány štěrku. Vyjeli jsme na hlavní silnici, přeskákali jsme most a sklouzli do půlnočních ulic Kilkoku. Při našich 110 kilometrech jsme z městečka vyjeli téměř v okamžiku, kdy jsme do něj vjeli a měl jsem pocit, že tráva po celém Irsku se sklání a naslouchá, když jsme s ryčným zavřeštěním přeskočili nějaký hrbol. Niku! Uvažoval jsem a pak jsem se otočil. Seděl tam, ale jen jedna věc na něm byla stejná jako včera. V ústech mu hořela cigareta, oslepujíc nejdřív jedno oko a pak druhé. Za to ten Nick za cigaretou se změnil tak, jako by ho sám ďábel zmačkal, přemodeloval a vlil do něj oheň svou černou rukou. Volantem kroutil sem a tam, kolem dokola. Jako šílenci jsme se vrhali pod viadukty, vyráželi jsme z podjezdů a návěští na přechodech jsme nabírali, až se točila jak korouhvičky ve vichřici. Hleděl jsem na Nikův obličej. Všechna moudrost z něj vyschla. Oči už nebyly ani mírné, ani filozofické, ústa ani snášenlivá, ani pokojná. Byl to obličej obnažený až na dřeň, spařený a oloupaný brambor, vypadal spíš jako oslepující světlomet, který šmejdí vytrvalým pohledem bez výrazu před sebou, zatímco jeho rychlé ruce kroutí a krotí volant, aby s námi vybíral zatáčky a včas uskakoval před nočními nástrahami. To není Nick, napadlo mě, to je jeho bratr. A nebo ho možná potkalo něco hrozného, zdrcující neštěstí nebo rána, smutek nebo nemoc v rodině. Ano, v tom bude vysvětlení. Pak Nick promluvil a i hlas měl změněný. Kde pak byl konec měkkým rašeliništím, vlhkým trávníkům, teplému plameni vystupujícímu z chladu deště, kde pak byl konec hedvábným travinám? Jeho hlas na mě zavřeštěl břeskem fanfárových trubek z plechu a železa. Tak co, jak se máme? Zahulákal Nick. Jak se vede? Vůz také trpěl násilím. Bouřil se proti té změně, jestliže se bouřil. Vždyť to byl stařeček životem poznamenaný, který si už odsloužil své. A teď se chtěl jen potulovat na cestách k moři i dalekým obzorům jako kornatělý žebrák, který se stará jen o své kosti a dech. Ale Nick nedbal ani jednoho, ani druhého a štval rachotinu vpřed, jako bychom se řítili do pekel, kde si chtěl ohřát studené ruce u zvlášť přichystaného ohníčku. Nick se nahnul a celý vůz se nahnul. Z výfuku vyletěl ohňostroj synalých plynů. Nick, já i vůz
jsme se každý zvláště a všichni společně naklepávali a ničili v divokých otřesech. Za to, že jsem dočista nezešílel, vděčím velmi jednoduchému počinu. Můj zrak, který pátral po příčině našeho skázonosného letu, padl na muže, který tu plál jako pochodeň vznícených par z pekelné propasti a přispěl k rozluštění záhady. Niku, těžce jsem vydechl, dnes je první postní den. Vážně? Podivil se Nik. Vážně, odpověděl jsem. A když si vzpomenu na vaše postní předsevzetí, tak proč máte tu cigaretu v ústech? Nik si v první chvíli neuvědomil, co tím myslím, pak sklopil oči, uviděl skotačivý kouř a pokrčil rameny. Ale, začal, já jsem nechal toho druhýho. Náhle bylo všechno jasné. Těch dosavadních 140 a pár dalších nocí jsem pokaždé při rozloučení se starým georgiánským sídlem dostal od svého zaměstnavatele ohnivý doušek skotské nebo režné nebo něčeho podobného na zahřátí. Potom vdechuje vůni dozrálé pšenice, ječmene, ovsa nebo co to všechno bylo v mých na uhel spálených ústech. Vykročil jsem k taxíku, v němž seděl člověk, který všechny ty dlouhé večery, kdy čekal, až si telefonicky objednám jeho služby, prožil v hostinci Heber Fina. Ty blázne, pomyslel jsem si, jak si mohl na tohle zapomenout. Tam v hostinci Hebera Fina v dlouhých hodinkách vyšperkovávaného hovoru, který se podobá zahradě, v níž pracovití muži pěstují plodiny a sklízejí je. Každý přispívá semínkem či sazeničkou a místo nářadím se ohání jazykem, kde muži zvedají sklenice s pěnovými čepicemi a vlastníma rukama z lehounka ovíjejí milované nápoje. Tam do sebe sál Nik svou vláčnost. A tahle vláha jim prokapala v pomalém dešti, který svlažil doutnající nervy a vyhnal divokost i oheň ze všech jeho údů. Tytéž spršky mu opláchly obličeji a zanechali po sobě nános moudrosti a vrásky z čela Platónova i Aischylova. Úrodná vláha mu zbarvila líce, rozněžnila oči, snížila hlas k tónu, vycházejícím jakoby z mlhy, usadila se v hrudi a zpomalila běh srdce na krotký klus. Protekla pažemi, aby uvolnila stisk rukou na roztřeseném volantu a posadila Nika půvabně a bezstarostně do žíněné sedačky, když mírnou rychlostí projížděl mlhou, která nás dělila od Dublinu. A protože jsem sám měl jazyk svázaný sladem, který ohnivými výpary opájel mé mozkové závity, nikdy jsem u svého starého přítele nepostřehl vůni alkoholu. Ale, opakoval Nik znovu, už je to tak, nechal jsem to druhý. Poslední kostka stavebnice dopadla na místo. Dnes je první postní den. Dnes, poprvé za všechny noci, co s ním jezdím, je Nik střízlivý. Po všech těch 140 a pár dalších nocí nejel Nik opatrně a pomalu kvůli mé bezpečnosti, kdepak. Ale protože ta vláčnost ho nakláněla hned na tu, hned na onu stranu, když jsme projížděli dlouhými, skosenými zatáčkami. Kdo tedy vlastně zná Iry, ptám se. A která jejich polovička je která? Co Nik? Kdo je Nik? Čím pro všechno na světě je? Který z těch Niků je pravý? Ten, kterého každý zná? Na to nechci myslet. Pro mě je jenom jeden Nik. Ten, jehož utvářelo samo Irsko svým podnebím a vodstvem, osevy a žněmi,
otrubovou kaší, lahvemi lihovin a výčepy. Za noci lokály prosáklé dozrálým obilým víří a tančí s větrem v pšenici i ječmeni a jejich šum je zřetelně slyšet i daleko v lesích a na močálech, když se člověk drkotá kolem. Z toho je Nick, od hlavy až k patě, i jeho oči, srdce a vláčné ruce. Zeptáte-li se mě, co dělá Iry tím, čím jsou, ukážu vám směr a povím, kudy odbočit do hostince Hebera Fina. První den postní, a než by zpět napočítal, jsme v Dublinu. Vystupuji z drožky, která rachotí u chodníku a nahýbám se dovnitř s penězi pro řidiče. Vážně, naléhavě, srdečně a s co nejpřátelštější prosbou hledím do syrového cizího a jako pochodeň rozpáleného obličeje toho pozoruhodného muže. Niku, řekl jsem. Přejete si, pane? Zavolákal. Udělejte mi laskavost, řekl jsem. Pro vás všechno, volákal. Vezměte si tyhle peníze navíc, řekl jsem, a kupte si největší lahev irského života budíče, která se dostane. Než pro mě zítra v noci přijedete, Niku, celou ji vypijte do dna. Uděláte mi to kvůli Niku? Zahloubal se a myšlenka na láhev schladila nebezpečný zápal v jeho obličeji. Děláte mi to moc těžký, řekl. Donutil jsem jeho prsty sevřít peníze. Konečně je zastrčil do kapsy a tiše se zadíval před sebe. Dobrou noc, Niku, řekl jsem. Naschledanou zítra. Pán boudej, odpověděl Nik a odjel.